Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. S kytarou napříč historií je téma debatního cyklu Tajemství tónů, přinášející možnost nahlédnout na vývoj tohoto strunného nástroje. Pozvání do debatního klubu přijal Jan Krejča, který studoval nejprve hru na renesanční loutnu pod vedením Rudolfa Měřínského a poté, již jako samouk, rozšířil svůj zájem o teorbu a barokní kytaru. Druhým hostem je Jan Žamboch, zakladatel skupiny Žamboši, člen písničkářské trojky Spolu. Je držitelem ceny Anděl z let 2006 a 2009 a vítězem slovenské gitariády. Ahoj. Ahoj, jak se máš? Všecko dobrý? Mám se výborně. A ty? Já jsem přijel vlakem a cestou jsem si připravil pár takových jako otázek, protože potkat člověka, který hraje na teorbu, je pro mě docela zajímavá výzva. Jsem kytarista a tady tenhle nástroj, který máš, tak mě zajímá. No ale protože jsem si ho vlastně ani neuměl představit, teď už konečně vím, jak vypadá, tak jsem si k němu nepřipravil zrovna otázky, které by se ho týkaly, ale já si myslím, že se k ním dostaneme. A tak mě napadlo, že začnu trošku obecně a možná pak zpřesníme. A zeptal bych se, co tě vlastně k takovéhle hudbě přivedlo? V podstatě náhoda. Já jsem taky původně kytarista, většina lidí, kteří hrají na takovýhle nástroje, jsou původní kytaristi. A začal jsem ale pozdě a chodil jsem soukromně na hodiny k učiteli, který sám do dneška vede takový ansámbl, sestavený z jeho žáků a z jejich rodičů a z jeho kamarádů, ve kterém se hraje převážně taková lidová, pololidová, trochu taky historická hudba a trochu nějaká jako do klasiky orientovaná hudba. A tam jsem se s touhle hudbou seznámil, zalíbila se mi a navíc ještě jsme v tom ansámblu všichni v podstatě dobrovolně povinně museli i zpívat a hrát na různý orfový nástroj a tak. A chodili jsme tím pádem na k jeho kamarádce Janě Levitový na hodiny zpěvu. A ta tehdy spolupracovala s jediným tehdejším loutnistou v Čechách, který zrovna scháněl žáky, takže jsem to prostě vyzkoušel, zalíbilo se mi to. Tak loutnová škola, jo? Nebo přímo? On učil soukromně. Loutnová škola v Čechách v podstatě do dneška asi není. Jsou nějaký kurzy, nějaký bakalářský studium v Brně na při muzikologii, ale úplně čistě to tady zatím není. A ty seš teda samozřejmě předpokládám vystudovaný kytarista a přešel jsi tak k tomu jako nějak... Nejsem vystudovaný kytarista, protože právě jsem začal pozdě a vlastně hrozně brzo jsem potom, já jsem začal hrát až v 16 letech, jako poprvé. A tak to máme podobně, já jsem rád, že... A tím pádem jsem prostě, brzo jsem se potkal tady s touhletou možností a protože to ani nešlo vlastně, nebo bylo složitý studovat a zároveň jsem neměl třeba žádnej, kdyby člověk chtěl, tehdy, když já jsem začínal, tak když člověk chtěl studovat třeba v zahraničí, kde byla jediná možnost oficiálně, bych musel už mít nějaký školy, třeba konzervatoř, abych vůbec se tam mohl hlásit a to nešlo, takže tím pádem jsem vlastně nikdy nic oficiálně nevystudoval. Vlastně jsem jenom se založil na těch soukromých lekcích a na praxi, což asi bude teda podobný i v tom případě, jestli no, jsem to pochopil. Já jsem také vlastně de facto nevystudovaný muzikant, začal jsem později. Samozřejmě kytarou. A prostě mě se jednou objevil můj biologický otec s kytarou, že jako by mě rád viděl po několika letech a nějak jsme jeli vlakem a prostě tam hrál a tak s cestou zpátky už jsem kytaru jako měl a začal jsem taky hodně pozdě. Pravdou je, že kolem mě se neobjevovali žádní lidé s takovými cizokrajnými, teda spíše historickými nástroji, vlastně i cizokrajnými, že to není odsud. A, takže jsem zůstal u kytary doteď, ale možná, že kdybych něco takového potkal dřív, takže bych... A jak se stane, že člověk, který je z Valašska, jak vím, hraje vlastně muziku
nebo která není lidová. My tady v Praze máme to ten kulturní stereotyp, že to není folklor. Že to není folklor, je to jenom v uvozovkách folk. Těžko říct, já bych řekl, že každý má nějaké kořeny, ale pokud ho třeba k tomu někdo nevede odmala, tak prostě co si objeví sám v takovém tom věku těch 16, jak jsi říkal, tak prostě to u toho pravděpodobně, pokud je to velká láska, tak zůstane. A já jsem si objevil kytaru jako nástroj a začal jsem hrát vlastně písničky, protože prostě se mi líbilo, že se zároveň i tam něco děje třeba v textu nebo tak. A folklor do nás bušili, nevím, jak jsi to měl, ale prostě do nás to bušili horem dolem. Buď folklor byl v televizi, nebo dechovka, žádná jiná muzika pomalu tam nebyla. Taky už jsme trošku starší, nevím, jak to jasně. Ale jsme. A tak jsem prostě... kytara je... To je takový malý orchestr, jak říká Vladimír Merta, a ta moje láska je úplně bezbřehá. Prostě jsme jako... A mimo to ve folkloru na Valašsku s kytarou... To je jasný, to samozřejmě. Ale jenom jestli třeba, jestli máš pocit, že třeba existuje nějaký rozdíl mezi Čechama a Moravou v tom zájmu o folkovou hudbu? Protože rozhodně v zájmu o folklorní hudbu ten rozdíl asi je, že na Moravě pořád ještě to žije a pořád je ještě hodně mladých lidí, kteří se tomu aktivně věnují a milují to, což v Čechách je mnohem méně 100%. Ani není tolik té hudby asi. Já bych řekl, že třeba tím, že byly ty takové ty velké kultovní festivaly, nebo vlastně jeden Portabla v Čechách, takže možná, že to takhle působí, že ve folku prostě lidi jako, že, nebo jinak, že folk je poslouchaný více tam, ale když začnu jmenovat prostě ty lidi, kteří ho dneska hrajou, tak Ostraváci, že jo, jasně, prostě. Jasně. Nevím, spíš mnohem větší, ale to je zajímavé, že si vzpomněl jako, že to rozdělení jako Morava Čechy, já bych to spíš jako ještě rozšířil jako... Jižní a severní Morava. Ne, Slovensko a Čechy, protože byli jsme spolu a dřív ti folkaři všichni jako byli vlastně i patřili i Slovensku a dneska na Slovensku jich moc jako slavných nezůstalo nebo není a to je pro mě docela záhada, nevím proč to tak je. A nemají třeba zase dost popových kvalitních muzikantů? Mají, nebo? No asi jo. No. A je tam třeba nějaký teorbista? Na Slovensku? Určitě, Míček. Určitě. Já nemám tolik o tom přehled, ale já sám znám jednoho kolegu, který je vlastně o trošku starší než já, který tam byl v podstatě dřív, než já jsem začínal tady, tak on už fungoval. Na Slovensku taky existovala kapela, nebo existuje, orchestr vlastně, který, ale muzika Eterna, který díky tomu, že se nějak organizačně podařilo, že byli vlastně připojený v Filharmonii slovenské, tak byli podporovaný státem a tak vlastně to, což byla snad dokonce evropský unikát, nevím, nemám takové informace, takže oni vlastně v podstatě dřív než v Čechách začali poměrně hodně pracovat a měli spoustu projektů a dařilo se jim dobře, a což ale bohužel skončilo pro ně, bohužel pro ně, a mezi tím zase tady vznikly nový ansámbly, takže teďka je to jako lepší tady, ale z nějakého důvodu vlastně jeden čas možná oni byli trochu napřed. A asi tam bude tím pádem i víc loutnistů. Pak znám ještě jednoho, který ale žije v Argentíně, takže... Tak tam nevím, jak to je s folkem, určitě tam nějaký existuje. No. Mně se strašně líbí, že jsme se tady potkali dva jako vlastně muzikanti, kteří jako hrajeme na struné nástroje, ale ty naše cesty jsou úplně jako zcela rozdílné, to dobře vybrali dramaturgové tohoto pořadu, protože já se toho můžu moc dozvědět o tom, co se děje jinde a možná třeba lidi, co se na tohle budou dívat taky. Já bych se zeptal třeba konkrétně k tomu nástroji, jako, jak je to s notama? Existuje na to hodně prostě materiálu, který se dá pak studovat? Nebo? Úplně obecně, tak já hraju na
na víc typů nástrojů. Většinou dneska je to tak, že loutnisti obecně jsou nucený hrát, nebo láká je to zároveň jsou nucený hrát na víc typů nástrojů. Mm. Víc, než to asi bylo třeba v historii běžný. Podobně jako dneska taky jsou samozřejmě kytaristi, kteří hrajou na 20 různých druhů kytar, ale zároveň je spousta i slavných kytaristů, kteří hrajou třeba jenom na jeden druh nevadí to. Tak tehdy to pravděpodobně bylo podobný. Dneska z praktických důvodů skoro všichni jsou nucený na to, k tomu, aby, nebo to tak prostě vychází, že hrajou na víc nástrojů. A tam obecně potom pro všechny ty strunný nástroje historický je vlastně materiálů značné množství. Mm. Jak pro barokní kytaru, předchůdce kytary, tak pro loutny, renesanční barokní loutny, tak pro teorbu a tak pro i další z dnešního pohledu už mnohem specifičtější nástroje, jako je cistra nebo mandora, nebo těch nástrojů bylo podobně jako dneska vlastně, hrozný množství. A ty noty na to se dochovaly, jsou to většinou, tehdy se zapisovala muzika v tabulaturách pro ty nástroje. Jo. Takže nejsou to vlastně většinou noty, ale je to prostě naprosto exaktně zapsaná hudba, velmi přesně, takže se dá velmi přesně zjistit, jak se má hrát vlastně. A myslíš si, že když vlastně vezmeš ten nástroj do ruk, že potřebuješ učitele, který ti prostě bude s tebou probírat různé věci. Já tím směřuju to tam, že třeba s kytarou většinou dneska už není problém. Jsou materiály na YouTube, dá se i docela hodně problematické techniky cvičit. Sice člověka nikdo neopraví, ale zase dá se prostě dosáhnout jistého umu. A tak přemýšlím, jestli prostě třeba kdyby existoval nějaký samouk na teorbu, tak jestli by jako si vůbec poradil, jestli by měl šanci. Tak učitel je vždycky lepší, samozřejmě, protože prostě to je už jenom to, že má člověk, že mu někdo zadává úkoly, který má plnit a má tu motivaci, a tak to je jako velká pomoc. Kromě těch informací, které jsou bezprostřední, ale toho ty bezprostřední opravy. Ale je to trochu podobný asi jako zřejmě třeba u té kytary. A zejména v poslední době se taky rojí vlastně každou chvíli mnohem víc těch už moderních škol, videí na YouTube a možností takhle se s tím potkat, nahrávek, ze kterých se člověk může poučit. Ale když já jsem třeba začínal, tak to bylo poměrně těžké se dostat třeba jenom k nějaký učebnici nebo něčemu takovému. Ale samozřejmě i tak to určitě lze se jako samouk tím nějak probrat. Já jsem v podstatě napůl taky samouk, i když je to trošku nefér, protože jsem samozřejmě byl na hodinách u různých jako lidí, kteří se tomu věnovali, na různých kurzech a tak. Ale oficiálně, jako podobně jako ty, jsem to nestudoval nikde na žádné škole. Ale určitě je to stejný, v principu to musí být stejný, to znamená, jde to, je to samozřejmě těžší, ale jde to, no. Je to asi jiný v tom, že... Víc strun, že jo? No, ne, že samozřejmě ve vážné hudbě pravděpodobně, nebo i v té barokní, je trošku víc tlak na to, aby člověk splnil nějaký jeden estetický ideál toho, jak se hraje. Mm-hmm. Zatímco v hudbě folkový, popový, rockový je naopak asi standard, že každý se snaží být co nejoriginálnější, takže vlastně i techniku může mít zcela originální a hraje většinou jenom svoji hudbu, nebo pokud chce a nevadí to, může se živit jenom svojí hudbou a tím pádem může vynalézt úplně nesmyslný ty hraní na kytaru a oslnit tím svět, což tady vlastně v tom světě té hudby jakoby není normální, že jo? Taky jsou asi takový lidi, kteří nějak experimentujou, ale to už zase nezapadá do té barokní hudby nebo vážné hudby. Když jste nástroj vlastně vzal do ruky poprvé, nebo asi nejdřív loutnu, nevím, tak jako zahrál hned něco? Většinou se začíná s loutnou. A já jsem měl trochu tu nevýhodu, že jsem nebyl, nebo nevýhodu, že jsem nebyl předtím dobrý kytarista, že jsem byl začátečník kytarista, neměl jsem za sebou už
celý to kytarové školení a Loutna s kytarou má vlastně ten problém, nebo když já jsem začínal, tak měla ten problém, že vlastně jakoby ty dva světy se jakoby neměly rádi. To znamená, aha, že kytaristi, jsou kytaristi, kteří mají loutnu, chtějí na ní hrát, ale vlastně nevěnují jí dostatečné množství energie, času a nácviku a myslí si, že s tím, co umí na kytaru, už na ní hrát budou dobře. A narážejí na nějaký problém, jakoby podceňují ten nástroj, protože on je podobný samozřejmě, spousta věcí je stejná nebo podobná. A naopak zase jsou lidi na obou stranách, kteří jakoby zanevřeli na ten druhý nástroj nebo tak. A z praktických důvodů vlastně nenajde se moc lidí, kteří by hráli na oba nástroje. Nebo to tak nebylo, když já jsem začínal. Aha. Dneska těch lidí přibývá. A ta kytarová technika, pokud někdo už je dobrý kytarista, tak mu může v určitých směrech překážet. Mm-hmm. Ale samozřejmě dneska opravdu je víc a víc lidí, který vlastně to zvládají. Takže tam jde spíš potom o to, jestli se těm lidem chce tu svoji energii dělit, anebo jestli prostě radši hrajou převážně dobře na jeden ten nástroj a ten druhý mají třeba pro radost, anebo ho úplně opustějí. A nebo ne. U těch profesionálních hráčů to většinou bývá tak, že se opravdu víceméně rozhodnou pro jeden z těch nástrojů. Ale hodně lidí třeba hraje vedle toho na elektrickou kytaru. Nebo i když ne třeba jakoby profesionálně, nebo ne tak často. Což je, hlavní rozdíl je v tom, že historický nástroje asi obecně a loutny speciálně oproti kytarám mají mnohem měkčí struny. Takže když potom člověk dlouho hraje na ty tvrdý struny na kytaru, tak mu to není pohodlný ten přechod. Takže, což u elektrické kytary právě třeba neplatí. Takže, ale každý je jiný. Jsou lidi, vlastně i v Čechách, jsou lidi, třeba v Blansku je kytarista Karel Fleischinger, klasický kytarista, vynikající špičkový kytarista, který se zamiloval do loutny a má teorbu, má barokní kytaru, cvičí na to a hraje na to vlastně skvěle. I na svý, takže má solový koncerty na klasickou kytaru a vedle toho zahraje i na tyhle ty nástroje. Není to teoreticky vyloučený určitě, ale já jsem se rozhodl, že bych to nezvládl. Když jsme u těch technik, tak můžeš aspoň jenom třeba tak ukázat, v čem jako je rozdíl, třeba kdyby nějaký kytarista chtěl šáhnout po té loutně a začít třeba hrát, tak jestli jako co by... Hlavní rozdíl je, jak jsem říkal, teda jeden z hlavních rozdílů je v tom, že ty struny jsou pro kytaristu, který je zvyklý na moderní kytaru, strašně měkký. To můžeš potom vyzkoušet. Potom na to šáhnu. No. A pak dneska taky hodně kytaristů paradoxně kouká právě po teorbě spíš než po loutně. No. A to z toho důvodu, že ta teorba svým způsobem je kytaře bližší v tom, že má ty struny jenom jednoduchý. Zatímco loutna má zdvojený, jako, podobně jako 12-strunná kytara, což bývá nejnepříjemnější na ten začátek si na to zvyknout. A tím, že jsou jednoduchý ty struny, tak to taky jsou vlastně pevnější, tvrdší. A normálně se začíná na loutnu většinou, nebo se tak říká, že by člověk měl spíš začít na loutnu. A ten rozdíl je v podstatě na tu teorbu, tím, že má ty jednoduchý struny, tak by vlastně člověk mohl hrát kytarově. A jakoby by, kdyby mu to nějaký učitel nezakazoval, tak by to vlastně mu to asi prošlo. A určitě jsou i takový loutnisti. Samouci ani ne, ale profesionálové, kteří to takhle vlastně dělají. Dokonce je i hodně, i mezi slavnýma muzikantama a ve slavných kapelách je hodně loutnistů, který samozřejmě původně byli kytaristi. Problém toho, že loutna je relativně, nebo i teorba je relativně tichý nástroj, řeší tak, že si nechávají stavět loutny nebo teorby, které jsou vlastně, které nemají historickou konstrukci a které mají v podstatě design loutny, ale konstrukci už v podstatě blížší moderní kytaře. To znamená, mají mnohem masivnější rezonanční desku, všechno vlastně mají mnohem masivnější a mají mnohem vyšší tak strun a oni potom třeba i nechtama na to hrajou. Což je sporný, jestli historicky je to v pořádku nebo ne, nějaký zmínky o hraní nechtama jsou, ale asi to nebyla převážná, asi to nebyla hlavní směr toho hraní.
Takže vlastně se to děje, vlastně jako z praktického hlediska. Čili v podstatě se ta technika může vyvinout jako dál někam, že jo? Nebo určitě, je to nežádoucí? Určitě myslíš? Může. No tak v tom světě barokní hudby původně šlo o to spíš se přiblížit tomu zapomenutému způsobu, jakým se to pravděpodobně dělalo tehdy. Ale určitě jsou lidi, kteří do toho vnášejí zase svoje nápady, což jakoby je esteticky nežádoucí, ale zase záleží na tom, jestli člověk takovýhle způsob hraní vyučuje na nějaký renovované škole, anebo jestli se tím jenom baví s kamarádama, tak to asi samozřejmě zakázaný v umění teoreticky není, nebo nemělo by být nic. Že? Takže to. Ale kvůli těm dvojitým strunám základní rozdíl je v tom, že se vlastně nedrnká pro pravou ruku, největší rozdíl je v pravý ruce, že se netrsá jakoby napříč těma strunama, že se ty struny jakoby zamačkávají do toho nástroje. A že ta ruka se drží trochu jinak, i když dneska už i na klasickou kytaru se prej vlastně hraje, takže se ta ruka víceméně drží takhle a opírá se malíček o rezonanční desku, což možná děláš taky. Já jsem takhle se začal učit sám lidí, a nakonec jsem zjistil, že vlastně se to používá. Hodně lidí to používá i v těch jiných žánrech, takže to asi z nějakého důvodu je to zřejmě přirozený pro člověka, nevím vlastně proč. Ale tady se to používalo, takže se to tak učí. A další věci, kterou vzhledem k ladění toho nástroje existovalo samozřejmě různý jiný ještě typy RPG a takových věcí. A pak teda pro klasického kytaristu je nezvyk to, že najednou má hrát bez nechtu, že je zvyklý hrát s nechtama a tady se hraje standardně bez nechtu. A další věc je, kterou dneska ovšem většina lidí pomíjí, že tehdy se hrálo jenom těma třema prstama v naprostý převážné většině. A dneska samozřejmě, když kytarista už má vybudovanou techniku, tak proč by ji opouštěl? Takže vlastně hodně to lidi vlastně buď kombinujou, anebo v podstatě jakoby na to přehlížejí, protože to zase důležitý stejně je to, co je slyšet, že jo? Vlastně ty pravidla nejsou zastavené. To je přesně to, co jsem si uvědomil, že vlastně, když by ti tohle vlastně ten učitel nevysvětlil nebo neukázal ti úhel ruky, že máš tvořit tón, no bez nechtu, to dejme tomu, to by se dočetl, ale já když čtu když čtu nějaký návod, jak něco zahrát jako technicky a je tam napsáno, že má člověk jako pohybovat rukou spíše v lokti, třeba v nějakých těch rozdádech, tak prostě jako dobře, ale jak vlastně, když to nevidíš? To je problém vůbec těch, i třeba zrovna u nás, těch písemných dokladů o tom, jak by se která hudba měla hrát, že ty slova se dají interpretovat hodně různě a to, co si prosím představí jeden byť velmi třeba erudovaný a zkušený člověk, nemusí ještě nutně znamenat, že to tak opravdu má být. A mnoho záznamů. A když to člověk vidí na vlastní oči a slyší, tak je to velký rozdíl, než když si to jenom představuje. To je jasný. Žádný záznam na YouTube z baroka nemáme, takže to je škoda. Ono ostatně je spousta takových klišé, který dneska se na různý nástroje, třeba i v té barokní hudbě používají, a pravděpodobně jsou novodobí a nejsou vlastně, přestože jsou dneska už považovaný za standard, vlastně nenapadnutelný téměř, nebo že většina lidí je používá, tak není jistý, jestli to vlastně není jakoby špatně. Nebo to, jo, protože třeba zrovna existují dva způsoby hraní. Jeden je takzvaný jako s palcem uvnitř, to znamená, že ta ruka se drží jakoby takhle a palec se hejbe tady za těma prstama. Jo. A druhý je jako na klasickou kytaru, i když na ní se taky už dneska výhradně takhle prý nehraje. A dneska, protože většina lidí začíná právě na tu renesanční loutnu, na kterou je normální tenhle způsob. Schovaný palec. Tak potom vlastně tak všichni převážně víceméně hrajeme vlastně všecko. Ale to je technika, která se zřejmě historicky podle těch pravidel používala jenom v renesanci. A v baroku podle, snad se moc nespletu, řeknu úplně všech pramenů, které jsou k dispozici podle
obrazů dochovaných, podle dochovaných škol, kterých je málo, a podle dochovaných nástrojů, na kterých jsou stopy po tom malíčku, tak je jako téměř jednoznačně jasný, že se hrálo jednak hodně těsně u kobylky, což dneska zdaleka nedělá každý loutnista. Dneska hodně loutnistů hraje vlastně hodně takhle. Aha. A pak, pak podle těch obrazů a i podle těch popisků, že se vlastně ta ruka opravdu držela takhle. Což dneska možná někdo dělá a já ho neznám teda. Ani mezi těma slavnýma lidma. Takže je otázka, jak to vlastně bylo. A takových věcí je spousta, že jo? Jako i u jiných nástrojů. A myslíš si, že dřív ty nástroje i jinak zněly? Jak bavili jsme se o těch střevových strunách, že to vlastně to je zvuky? To se samozřejmě taky může každý dohadovat, jak asi do určitý míry se to zrekonstruovat dá, protože víceméně nějaký nástroje se dochovaly, dají se okopírovat, ale jestli zněly opravdu úplně stejně, je pravděpodobný, že ten zvukový ideál byl asi jiný, nejenom u loutny, ale u všech, u různých nástrojů, že jestliže třeba někde se napsalo, že nástroj zněl sládce, tak my si pod tím už dneska můžeme velmi snadno představovat něco úplně jiného, než si představovali oni. A jsou příklady podobné jako tahle ta technika, který vlastně naznačují, že možná ten zvuk u zpěvu, u dechových nástrojů, u smyčcových nástrojů, u louten byl vlastně třeba trochu jiný a nám by možná zněl třeba dneska už zdaleka ne tak sladce, ale pro ně to prostě zřejmě ta kategorie byla, takže to je otázka. Což možná na kytaře takovýhle starosti naštěstí odpadají, protože... Tak já hraju na moderní vlastně de facto nástroje, takže tam je to... A mě ještě zajímá zároveň něco, já bych to chtěl jako něco tak jako tak s tou technikou, s tím, dopad, to říkáš, že to je zamačkávání jako... Dopadem se, ono to na první pohled asi není velký rozdíl vidět, no, ale... a dopadem v podstatě se by se mělo hrát jakoby, nebo podle originálních pramenů, tak se dopadem mnoho nehrálo, jestli se hrálo dopadem, tak palcem, basová linka. A těch jiných důkazů o tom, že by se hrál dopadem, je málo, ale dneska samozřejmě stejně platí to, že nejpodstatnější je ten zvukový výsledek. Takže člověk používá ty techniky, které se naučil vlastně trochu svobodně v zájmu toho, aby teda dosáhnul toho, co se od něj chce, nebo toho, co si sám myslí, že by ten zvukový ideál měl být. Nejspodnější tón je E, nebo co to je? Nejspodnější tón je kontra G. Kontra G, aha. Ten jsem asi opoužil. A rozsah? Tenhle ten nástroj je zvláštní v tom, že pravděpodobně proto, že on má příbuzný ladění s loutnou, velmi podobný, ale pravděpodobně proto, že kvůli tomu, aby ty basové struny byly
dostatečně znělý, tak je veliký hodně. A tím pádem ty nejvyšší struny už vlastně nešlo vyrobit tak tenký, aby mohlo být použitý to loutnový ladění. Aha. Takže on má podobně jako třeba steel kytara nebo ukulele to má obráceně, ale třeba quattro, venezuelský nástroj, který se vyvinul z barokní kytary, tak on má takzvaný, v češtině vlastně nevím oficiálně, to jmenuje, on má prostě první dvě struny oktávu níž, než by člověk čekal. Jo. Takže tím pádem akordové hmaty jsou vlastně stejný jako na loutně a podobný jako na kytaře, ale ten rozsah toho nástroje se radikálně snížil, takže vlastně chromatický rozsah je jenom dvě oktávy a tercie, což je vlastně strašně málo. A tyhle ty struny, zase ty basové, protože jsou takhle tam vedený na tu druhou hlavici, tak na ně se zase nedá hrát levou rukou, takže vlastně tak, jak se naladějí do nějaký stupnice, tak už musí zůstat celou skladbu. A tím pádem celkový rozsah je asi 3 oktávy a tercie. Ale chromatický rozsah je vlastně asi jenom 2 oktávy a kvarta, řekněme. Ale zase to umožňuje různý efekty, které se určitě využívají i na kytaře, nebo tak, že právě že se dají hrát stupnice, se nemusí hrát jenom po strunách, ale dají se hrát přes to, což vlastně byl efekt, tomu se říkalo campanella, jako zvon nebo zvoneček, a to byl efekt, který byl velice oblíbený a na všech nástrojích, vlastně na barokní loutně, na barokní kytaře a tak, která měla vlastně podobně taky zdeformovaný to ladění barokní kytara, i když naopak, ty zase chyběly basové struny a oni toho hodně využívali, to prostě bylo strašně, to tady vlastně v té skladbě bylo poznat, to byl takový zvukový efekt, prostě hrozně populární hrát. Hrát ty stupnice tak, aby jako kdyby na harfě. Jako kdyby na harfě, taky zrovna jsem což se to, mi to tak připomíná. Což se nepletu, tak na kytaře se to teda vlastně dneska už používá i v tom country folku a tak se to dělá hodně. Používají se různý hmaty, takový divoký na to. Co flažolety používáš? Jako flažolety? Znala je barokní hudba? Flažolety na loutnový nástroje, pokud se nepletu, tak zdokumentovaný nejsou rozhodně v barokní hudbě. Zřejmě to prostě nebyl prostředek, který by z nějakého důvodu byl potřeba pro jejich prostě estetický vyjadřovací prostředky. A možná to trochu bylo daný i tím, že na těch tento nástroj by měl původně mít správně střelové struny. A možná, že na nich to třeba nezní tak dobře, to si nejsem jistý, ale řekl bych, tak to už, ale asi třeba na houslích v nějaký hodně pozdní fázi baroka už se pravděpodobně vyskytovaly, ale standardně se v barokní hudbě rozhodně nehrály žádnou důležitou roli a spíš to byla absolutní výjimka a u loutny to skoro neexistuje, to nebo vůbec nevím o tom, že by to existovalo. Zajímavý. Protože ono obecně vlastně dneska zřejmě ty různý technické efekty mají trochu jinou roli, než měly tehdy. Jakože tehdy to vždycky bylo vibráto, trilek a tak, byly jako spíš ozdobou nějak, a hlavní byly ty melodické linky. A protože pořád byl strašně silný ten ideál, který svým způsobem platí do dneška, ale přece jenom to asi bylo vnímané jinak, že hlavní nebo nejlepší způsob, jak se vůbec jako vyjádřit, je zpěv. Nejpřirozenější, nejvšestranější a tak. A ty nástroje vlastně ten zpěv jenom napodobujou. A snaží se hrát jako podobně, jako kdyby se zpívalo, vyjadřovat se. A ta hudba vlastně tak jenom napodobovala zpěv. A v baroku pořád ještě, i když už méně než v renesanci, platilo to, že ta hudba vlastně byla z velké části polyfonní a z velké části šlo to, že to jsou různé melodie, teda, které do sebe nějak zapadají nebo jdou spolu náhodou nebo tak.
A všechny tyhle ty efekty tam byly jenom pro nějaké zpestření a prostě ten pohled na ně byl trochu jiný, než flažolet tam v podstatě tím pádem... Ale jde zahrát, ne? Určitě jde zahrát, určitě jde zahrát stejně jako... Teoreticky by tenhle nástroj pro flažolety byl výhodný, protože jak má právě tohleto divné ladění, tak tam najednou jsou... Jasně. Najednou jich tam je jakoby víc než na kytaře samozřejmě, jo. Ale těch dlouhých strunách tak jde zahrát, no. Ale myslím, že se nepoužíval. Jsi mluvil o těch střevových strunách, hrál jsi někdy na nějaký nástroj, který by je měl? Hrál jsem na nástroj se střevovýma strunama, i jsem je zkoušel na vlastním nástroji. Jo. A zvuk je... na jednu stranu je to nezvyk, a na druhou stranu je to úplně skvělý. Nezvyk je to, že... Nebo ještě bych měl předeslat, že nejenom, že se hrál na střevový struny, ale že vlastně na loutny, téměř všeobecně, a vlastně i na ostatní nástroje v tom, zejména v první polovině 17. století, ale vlastně i dlouho do druhé poloviny 17. století a částečně v 18. století, se vlastně buď vůbec neexistovaly, anebo se nepoužívaly struny opředený. Mm-hmm. Ta technologie prý nebyla známá, takže oni vlastně měli ten problém, proto taky ty nástroje jsou třeba tak velký, že oni, když měli basovou strunu, tak prostě musela být dlouhá, nebo byla moc tlustá a tupá, ať to se řešilo. Proto pravděpodobně loutny měli taky to dvojité ostrunění, protože u těch basových strun oni tu tupost vyvažovali tím, že tam byla ta oktávová struna, podobně jako na 12 struny kytaře, která ten zvuk trošku rozjasnila. Takže basové struny jsou nezvykle, vlastně mají takový nezvykle tupej a krátký zvuk, ale vrchní struny mají velmi krásný tón, který má víc alikvótů než ty struny, ty náhražkové struny umělohmotový. Opravdu nádherný. A navíc to má tu výhodu pravděpodobně, která pro nás je nezvyklá, že tím pádem ten nástroj má celkově určitou, ta vyrovnanost toho basového rejstříku s těma výškama je prostě jiná. A jsou dochované důkazy nebo zmínky o tom v různých předmluvách nebo učebnicích dobových, že když třeba někdo experimentoval s tím, že ty basové struny trochu protáhnul, takže měli delší zvuk, že se to třeba nelíbilo, že jim to přišlo, že to příliš přeznívá a vadí to tam té muzice. To už není ono. A což dneska vlastně spousta lidí používá z praktických důvodů opředení struny i na tyhle ty dlouhý. Jo, a ty tím pádem mají potom úplně nepřirozeně dlouhý zvuk a je to divný, ale dneska to tak prostě ty jako lidi dělají a nikdo to moc neřeší. Jsou i výrazně dražší střevové struny? Než... Jednotlivě výrazně dražší nejsou. Jsou dražší. Záleží na... Tam taky ta roste strašně ta cena s tloušťkou. Jo. Takže ty nejtenčí struny jsou téměř stejně drahý a ty tlustší už můžou být třeba 10x dražší. Čeho se to dělá? Z jakých zvířátek? Mělo by se to správně dělat z ovcí, ale firem, který to dělají z ovcí, je vlastně málo poměrně. Mm-hmm. A dokonce prý se ty nejlepší struny historické se prý dělaly z ještě nenarozených jehňat, anebo z jehňat, který byly jenom kojený, který ještě nejedli trávu. Ach jo. Který určitě zabíjeli stejně tak jako tak pro maso nebo pro něco jiného. Ale dneska se hodně těch strun dělá z hovězích střev a tak. A je to ale zase asi praktické řešení. Jeden výrobce strun tvrdí, že z fyzikálního hlediska neexistuje žádný důkaz pro to, že by jedno to zvíře mělo mít jako kvalitnější ty střeva než jiný. Na druhou stranu spousta muzikantů upřednostňuje a jednoznačně jasně, i já jsem to slyšel, je poznat, že ten zvuk je výrazně jiný. Je to otázka. To je a vydrží díl? Problém je právě v tom, že zaprvé se mají tendenci mnohem častěji zrozlaďovat. Někdy to může být úplně bez problému a někdy to může být naprostá tragédie, takže to je dost nepraktický na koncertě, obzvlášť když člověk hraje s jinýma muzikantama. Když hraje sám, tak si to samozřejmě může okecat a může ladit. Když člověk hraje někde v orchestru, tak se nikomu nechce čekat na to, až se loutnista naladí. A další problém je ten, že samozřejmě velmi, obzvlášť ty tenký struny, velmi rychle odcházejí, takže je to strašně drahý a dneska jsou lidi, kteří hrají na střelové struny, ale je jich poměrně málo, a nebo se to dělá tak, že
že třeba ten muzikant, když nahrává CDčko, tak si koupí střehový struny. Jo, ale když prostě běžně cestuje, hraje v různých prostředích, ve vlhkých kostelích a tak, tak z praktického důvodu i velmi známí a špičkoví muzikanti většinou dneska hrajou na ty náhražky, protože ta výhoda je tak veliká, ta pohodlí je tak velký a ta finanční úspora je tak velká, že je to opravdu... A další věc je ta, že muzikanti, že ten rozdíl v tom zvuku je obrovský, pokud na to člověk hraje sám. Mm-hmm. Ale když už člověk je někde 20 metrů v sále, tak ani já to kolikrát skoro jako nepoznám. Obzvlášť, když je to v rámci nějaký kapely. Takže je to hodně o tom, co člověk dopřává sobě, jaký příjemný pocit. A to opravdu potom je otázka, jestli to finančně je vůbec možné. Já bych to rozhodně vlastně neuživil. Já třeba měním struny vlastně de facto po dvou koncertech, protože i ta ocel odejde, jo. I když je na ní nějaký teflon nebo co. Aha. Ale pořád mi přijde, že ty střevové struny jsou jaksi k přírodě šetrnější než... než tak rozhodně je pravda, že ty zvířata stejně v těch masokombinátech se zabíjejí a zpracovávají, takže jestli se třeba mají vyhodit, nebo jestli se mají spotřebovat, to je ale zase nevím, jestli někdo přemýšlí až tak dalece, víš, jakože hraju na umělohmotné struny, dělám za sebou stopu. Jsou dokonce lidi, kteří, protože na loutny, to je tak, jak jsme teďka se o tom bavili, ale třeba u houslí nebo u smyčcových nástrojů vlastně ty plastové náhrady vůbec nefungují. Takže ty muzikanti, kteří hrajou na smyčcový nástroje, prostě používají třeba barokní muzikanti, absolutně normálně. Ale jsou třeba i lidi jako vegetariáni, nebo lidi, kterým je líto těch zvířat, který to řeší, který mají s tím problém a snaží se najít nějaký náhražky. To je ten, co hraje na střevové struny. Tak. Na něj nejdu. je to docela vtipný, vlastně kam až se zajít. A je nějaký ruský loutnista, experimentoval s tím, že vyráběl hedvábné struny, nebo to experimentuje vlastně, protože tvrdí, že ty struny jsou, nebo já jsem vlastně viděl, ty struny jsou vlastně velmi podobné střelovým strunám svýma vlastnostma a hedvábí se dneska průmyslově vyrábí, je strašně levný, takže tyhle možnosti jsou vlastně různý, ale čistě historicky a vlastně i zvukově nejlepší jsou ty střeva, akorát, že to je prostě vlastně docela drahý. Speciálně pro ty loutnisty, protože my jak máme pražce, máme teda tu výhodu, že naše pražce jsou taky ze strun. Takže tím pádem jsou měkký, takže zdaleka ty moje struny se tolik nepotřebovávají, ale oproti kytaře. Ale zase je tam díky těm pražcům se opotřebovávají víc než třeba na těch smyčcových nástrojích, které pražce nemají. Takže pak je to takový. A navíc loutna má ty struny strašně tenký. Houslová nejvyšší struna je zhruba tak tenká jako třetí nejtenčí struna moje. Takže a pak tam jsou ještě teda další dvě o nonu vlastně větší struny, takže to je taky problém trochu. Na violončele nebo tak ty struny tak tolik neodchází, nebo na kontrabasu. Na kontrabas to vydrží díl. Ale je to strašně drahý, že? Ta jedna sada je prostě šíleně drahá, ale pak to vydrží leta v podstatě. Takže... Tak to závidím, no. já teda taky, plastový struny mě taky vydrží jako třeba 5 let. Úplně bez problému. A hraješ to... třeba 3 hodiny denně nebo 7 hodin nebo... Jsou období, kdy prostě člověk sedí na zkoušce jako celý dny a večer koncerty. Takže hraje se jako... Ono naštěstí opravdu na těch měkkých, v tomto případě opravdu střelových pražcích, se ta struna prostě skoro vůbec nevymlátí. Že se ničí se ty pražce, které se vyměňují často samozřejmě, ale ty jsou levný, protože to nemusí mít tu kvalitu na hraní, takže to je poměrně levný. Takže když se bavíme o těch penězích, mě by zajímalo teda, kolik třeba takový nástroj, když by třeba někdo tohle viděl a chtěl začít na to hrát, tak kolik to tak stojí? Ty nástroje jsou v podstatě úplně stejně finančně dostupný jako jakýkoliv, jako třeba kytary. To znamená, paradoxně je to specialita, která se vyrábí jakoby na míru, jsou to kopie historických nástrojů, většinou plus minus kopie historických nástrojů. Musí se na to čekat, musí to člověk objednat u
prostě výrobce, kterých je málo a tak dále a tak dále. Ale tím, že zase to není komerčně tak úspěšný, ta hudba vůbec a tak, tak samozřejmě ty ceny nemůžou být tak vysoké, jako jsou třeba u houslí, že housle jsou, nebo u klavíru, nebo i u hoboje, nebo fagotu. Takže vlastně je to podobné jako u gitary. Dá se koupit prostě nějaký studentský nekvalitní nástroj nebo starý nástroj třeba v ceně do, já nevím, to vlastně jsem nedělal nikdy, ale třeba za, no, do 50 tisíc možná. Ten nekvalitní. A třeba řekněme jako nějaký, nebo ne nekvalitní, ale třeba nějaký ten. A prostě dobrý nástroj stojí podle toho, kde se kupuje, kolem těch 100 tisíc, no, což je vlastně stejný jako... Když člověk chce mistrovskou kytaru, tak kytaru, samozřejmě... No. A konec konců klasický kytary mistrovský jsou mnohem dražší, že? Takže vlastně to není zas až tak hrozný. A další výhoda je v tom, což asi znáš, teda jakože samozřejmě lidi, kteří nejsou muzikanti a nemají k tomu vůbec vztah, tak jim připadá, že 100 tisíc dát za nástroj je úplně nesmyslně vyhozených. Ale neuvědomují si, že oni dají za auto 500 000 a za rok ho prodají prostě stěží za já nevím kolik, za 100 tisíc. Zatímco tenhle ten nástroj, i když třeba to není od slavného výrobce a třeba ta cena trochu klesá, tak stejně víceméně zase díky inflaci se třeba spíš dá prodat zhodnotíš. Buď s malým ziskem, anebo s poměrně malou ztrátou. Pokud ten nástroj je kvalitní, tak to víceméně je pořád stejný. Takže i kdyby se člověk rozhodl za 2 roky, že, nebo za 10 let, že to nebude dělat, tak to vlastně je finančně daleko menší újma, než když si člověk koupí auto nebo počítač. A z hlediska času se ty nástroje vyhrávají tak jako housle, nebo respektive jinak. Když si koupíš kytaru, tak třeba je ještě zvukově zavřená, že jo, po čase se to zlepší, ale může se stát, že třeba za 30 let už ten zvuk nebude dobrý. To je otázka, protože existuje spousta, v tomhle ohledu existuje spousta takových pověstí, které není jasný, jestli jsou vlastně pravdivý. Takže je pravda, že nový nástroje třeba někdy chvilku trvá, než se rozhrajou. Ale zároveň jsem viděl i nástroje, které hrály úplně fantasticky i hned od začátku. A pak se standardně tvrdí, protože ty loutny mají opravdu mimořádně tenký tu konstrukci. Ta deska je prostě, tohle je vlastně ta deska, takže to je místy i pod milimetr. Tam jsou žebra samozřejmě. A takže se standardně tvrdilo, dokonce se na to našla nějaký důkaz někde v nějakém historickém materiálu, že ty rezonanční desky se musí časem měnit. Mně se to tak trochu nezdá a zatím teda, co jsem viděl nástroje třeba 20 let starý, tak to jako potřeba nebyla. Existují sice výjimečně a jednak hodně opraveně potom, ale nějaký dochovaný nástroje v muzeích, který hrajou. Je jich strašně málo, ale je to tak. A tam taky je stará deska, která je teda už hodně předělaná, takže je otázka, jak moc je to autentický a hraje to dobře, jako jo, nebo možná třeba slabě, takže to je, není úplně jistý, jestli to není jenom muzikantská mytologie. Ale říká se, že může se stát, že ten nástroj přestane hrát, ale nemělo by se to stát. A zase se dá vyměnit jenom ta rezonanční deska a to zdaleka není tak drahý jako nový nástroj, že to stojí zlomek vlastně. A ten hmatník je eben, nebo co to je? To je u těch nástrojů tím, že se to takhle vyrábí na míru, tak vlastně trochu závisí na tom, co si tam člověk sám objedná. Tradičně ty nástroje se používaly různý typy dřev podle toho, kde se vyráběly. Pravděpodobně eben se používal mnohem méně, než třeba dneska člověk má představu z kytary, z houslí, takže to je standardní materiál na hmatníky, tak tehdy nebyl asi zřejmě ta zdaleka tak standardní jako dneska. Ale dneska zase spousta muzikantů, protože prostě se jim to líbí, nebo protože mají pocit, že to vydrží díl, tak si to nadichtujou, že by tam chtěli ten eben mít. Ale ty hmatníky jsou na rozdíl, vlastně to platí i pro housle a pro violončela, tak dneska je to tak, že ty hmatníky jsou vlastně masivní, že jsou to poměrně tlustý prkna z toho jednoho materiálu. A tehdy se standardně dělalo to i kvůli zvuku, že ty hmatníky byly z měkkého dřeva, smrků nebo z různých typů dřev. A pokud tam bylo nějaký to
tvrdý dřevo, jako eben, tak to byla jenom vlastně silná líha na povrchu, což je tady i případ tohohle z toho. Tady je eben, ale je to jenom vlastně poměrně tenká, asi od 3 do 1 mm tlustá vrstva. A ten krk je vlastně celý, jestli se nepletu, teda smrkovej. A vzadu je zase dýha ze švestky, která je teda namořená, jenom z estetických důvodů, ale... Ze švestky. Ale tohle je taky švestka. To by... Valaši měli radost, že to je... Švestka je úplně vynikající nástroj. Trnkový, u nás je jich docela dost na Valašsku, takže možná, že... A oni se jsou dochovaný i housle švestkový barokní. Protože to, ten nástroj, to dřevo má nějaký fyzikální vlastnosti, dobrý. Má. takže a je vlastně pěkný na pohled, takže se na to hodí. I když samozřejmě spousta těch louten dochovaných v muzeích nepochází z našeho regionu, takže tam potom jsou různý exotický dřeva, nebo taky záleželo asi na tom, co si ten muzikant tehdy objednal. Údajně nejlepší dřevo na loutny byl tis, ale dneska už tis se v odpovídající kvalitě prý nedá sehnat, takže... To je pravda, on roste velmi dlouho a... Jednak dneska jsou prej jenom vlastně v parcích, takže mají moc ideální podmínky a to dřevo je moc řídký a není to vlastně dobrý. No, když to já jsem vlastně o nějakém tisovém lese nikdy neslyšel. No. Oni asi rostou ojedinělé lese, ale nevím. Ale tak to je takový, to jsou zase taky hádky, spory mezi muzikantama, že jsou muzikanti, kteří mají rádi svý nástroj z luxusního dřeva, a jsou výrobci, kteří zase tvrdí, že to na tom vůbec nemá vliv na ten zvuk a rádi dělají ze dřeva relativně obyčejného, aby dokázali, že teda mají pravdu. Je to sporný, jo. To je u kytary to určitě to samý. Taky se někteří lidi potřebují mít hezký. A pak třeba přijde někdo, kdo má ten nástroj vlastně špatný a zahraje na něj tak dobře, že vlastně v těch rukách mu zní natolik zajímavě a že vlastně ani vůbec nezáleží na tom, že má prasklou desku a žebro povolené, nebo má třeba nějak hmatník zkroucený nebo něco. I když samozřejmě hrát na dobrý nástroj, to je prostě radost. No. Jasně. Možná je to taky tím, že v hudbě, kterou děláš ty, tak vlastně ten zvukový ideál zdaleka není tak striktní jako... Není, no. Jako v té klasické nebo barokní hudbě. Já jsem slyšel, že na Slovensku mají institut, kterým hlídá čistotu slovenského jazyka, že snad, jako když je nějaké slovo jako z angličtiny nebo z češtiny, takže ho prostě nahradí slovenským nějakým jako jménem, tak třeba, že na Facebooku je like, tak oni mají páčik. A tak to mi přijde zajímavé, jestli takový institut třeba jako ohledová baroka existuje, jakože prostě jako někdo hlídá, takový policajt, který by hlídal prostě... Policajt ne, ale určitě tím už jenom určitě ty... Učitelé, že jo? Ty školy. Školy, jasně. Vlastně vytvářejí určitý sice nepsaný zákon nebo ideál, který potom ty lidi, kteří jsou žáci toho konkrétního učitele nebo nějaký instituce, nebo... tak určitě mají, jako tíhnou potom víc k něčemu, k nějakému možná jednomu nebo nějakému většímu omezení v tom ideálu. Jsem slyšel, že, protože mě vždycky, když je něco moc striktního, tak já mám asi v povaze něco, co se tomu snaží vzepřít a dokonce jsem slyšel, že na konzervatoři v Ostravě je nějaký pan profesor, který zakazuje, profesor klasiky, který zakazuje třeba žákovi hrát flamenko nebo chodit na nějaké jiné koncerty než vážnou hudební, na jazz. A tak to mi přijde úplně jako vlastně marné, to mi přijde opravdu určitě divné. Určitě, asi se to stává. No. Ale zase na druhou stranu chápu, že když teda se někdo vydá tuhle cestou, tak prostě má nástroj, který je barokní, starý, nový, ale starý. A že vlastně novoty nejsou žádoucí. No. Ono to samozřejmě zaprvé není... Tyhle ty případy určitě nastávají i v baroku, ale jednak obecně za to asi takhle striktní není, nebo určitě není. Určitě existují různé směry a jsou lidi, kteří experimentují.
A u toho baroka jde o to, že, nebo u té barokní hudby jde o to, že v zásadě to, to hnutí, nebo ten, řekněme, hnutí toho, tý takzvaný, dneska se to tak už nemenuje, ale tý poučený nebo autentický interpretace, dneska se říká poučená, když se říkala autentická interpretace barokní hudby, to vlastně vzniklo tak, to vlastně vzniklo z těch ideálů, o kterých mluvíš ty, že lidi měli dost toho, že se ta hudba hraje, určitým lidem se ta hudba líbila, ale vadilo jim, že se hraje z klišé, který k ní pravděpodobně vůbec nepatří. Mm-hmm. A začali se zajímat o ty důkazy nebo o ty návody k tomu, jak by se skutečně, o ty dobové návody, o ty estetické ideály, které se zachovaly, jejichž popis se zachoval, který mluví o tom, jak by ta hudba skutečně měla vypadat. A to se sice zdá jako konzervativnější názor, než když se ta hudba hrála stylem z třeba z 50. let, 20. století. Ale tehdy, protože tyhle ty myšlenky už byly zapomenutý a už se neprovozovaly, tak to vlastně stejně bylo jako něco novýho a něco dobrodružného, co člověk objevoval, znovu objevoval sice, ale bylo to jako vlastně, je to přivádění pro nás naprosto nových principů do života, který nás lákají a svádějí tím, že jsou jakoby revoluční nebo nový. A do dneška to vlastně je tak, přestože teda ten proces velmi pokročil a těch vědomostí je opravdu těch znalostí je opravdu hodně detailních, tak na druhou stranu zase vzhledem k tomu, že prostě nahrávky nemůžeme mít, tak vždycky to je trochu otázka diskuze, někdy víc, někdy míň. A na druhou stranu pořád ještě jsou věci, které jsou neobjevené a pořád jsou věci, které třeba zase přestože ty snahy byly takovýhle a byly určitě míněný poctivě, tak stejně vznikly určitý zase nový kliše, který třeba dneska je potřeba opravovat. Mm. Nebo lidi, kteří to prostě se o to zajímají, tak to jako vidějí a vadí jim to a mají tendenci se vracet k těm opravdickým, teda původním, pokud se to dá tak úplně poznat, ideálům. A taky je pravda, že vlastně v naprostý většině případů, sám jsem to zažil mnohokrát, když se třeba jak při hraní na konkrétní hudební nástroj, anebo tak při provozování té hudby v ansámblu, tak vlastně velmi často nebo téměř vždycky, když se řeší nějaký problém technický, zvukový, interpretační a tak, tak pokud člověk nakonec, pokud něco nejde, tak se často zjistí, že to právě nešlo, protože člověk se snažil k tomu přistupovat nějak po svým nebo tak. Jo. A když potom to zkusí opravdu tak se zamyslet nad tím, co opravdu se někde třeba píše, nebo jak to teda jako chtěl, řekněme, ten skladatel, nebo jak se to píše v nějaký učebnici nebo v nějakém pojednání dobovým, tak vlastně většinou se ukáže, že to skutečně jsou rady, které jsou, nebo direktivy, které jsou velmi funkční a velmi praktický a nakonec jako kdyby ideální. Když samozřejmě to je otázka, protože v umění žádné bariéry neexistují a může člověk teoreticky hrát cokoliv, jakkoliv na syntezátory a všechno má, teoreticky by mělo být možné všechno, když to nějakým způsobem má, prostě, když to ten člověk si to obhájí sám před sebou a před publikem, že jo. Mm. Ale takže samozřejmě, proč by nemohl někdo hrát barokní hudbu na elektrickou kytaru nebo na syntezátor nebo ji naprogramovat do počítače a úplně ji změnit. Mm. A důležité je, proč to dělá. Jestli to dělá proto jenom, aby si něco zjednodušil situaci a líp vydělal peníze, nebo jestli to dělá proto, že se mu to, že ho k tomu prostě vedou nějaký jeho potřeby nějak zkoumat nějaký nový možnosti zvukový nebo tak, no to je otázka. Já prostě, když ten nástroj vidím, tak si říkám, že by měl být trošku jinak oblečený k němu, aby to bylo jako autentičtější, ale to nevadí, ale chtěl jsem říct, že on už sám o sobě na mě působí, že má ducha a nějakého. A když na to začneš hrát, tak úplně cítím, že to voní nějakými časy prostě starými, což je vlastně dobře, že to tak je. A myslíš si, že
jako v, že v hudbě už bylo líp, nebo že víš, protože hraješ starou hudbu, vlastně de facto, já nevím, myslím si, že ty noty, které jsou, to jsou skladby, předpokládám spíše staré, že jo, barokní, jakože to není nic novodobýho, to znamená... Já tenhle ten názor vůbec jako vlastně nezastávám. Je samozřejmě trochu těžší i pro mě, jako postavit se nějak hudbě, která, o které ještě nevím, jestli je dobrá nebo ne, o které mi nikdo neřekl, co si o ní mám myslet. Není prověřená. Takže to je samozřejmě složitější a tak, ale já zdaleka neposlouchám jenom takovouhle hudbu a dneska vlastně to je vidět, opravdu to vidím na svých kolegách, třeba můj táta, který byl jako milovník hudby, nehrál na nic, tak ten patřil k takový té generaci a zřejmě to bylo poměrně běžný a typický, že on měl rád klasickou hudbu a vlastně úplně opovrhoval čímkoliv jiným. Ortodoxní byl. A myslím si, můžu se mýlit, ale myslím si, že v té generaci prostě takhle starší, to třeba mezi klasickými muzikantami, on se vlastně přátelí i s jedním hudebníkem z Národního divadla, který tam tehdy hrával na housle a to bylo vlastně jako normální. Samozřejmě znám jenom tyhle ty dva lidi, ale i co jsem slyšel třeba z hodin, co ten člověk, jak když se učil na AMU a tak, jak to probíhalo a od jeho kamarádů, tak ten názor byl pravděpodobně převážně takovejhle. Dneska už je normální, že prostě lidi, kterým dneska je 40 nebo natož 30, 20 a jsou to klasický muzikanti, tak velmi často zároveň hrajou i neklasickou hudbu, nějakou. A nebo i vedle houslí, nebo to hrajou na nějaký jiný nástroj, na elektrickou kytaru, nebo tak. Takže dneska to skutečně je mnohem častější, že už to takhle rigidní ty tábory nejsou. A, je to dobře, ale... A rozhodně tím pádem mnohem méně, taky ty názory samozřejmě existují, ale je evidentní, to je jako samozřejmě neodiskutovatelný fakt, že prostě teda ta kvalitní hudba, nebo to, co je kvalitní a to, co to prostě se neváže na jediný žánr nebo tak, takže naštěstí to takhle je a určitě, takže si určitě nemyslím, že v hudbě už, jako, že všechno se už odehrálo. Ale je to trochu složitější samozřejmě prostě orientovat se nebo vůbec nějak se stavět k tomu, co ještě jakoby není prověřený časem. A na druhou stranu zase samozřejmě ta moderní hudba, nebo jakákoliv, nebo neklasická hudba, nebo tak, má samozřejmě jiný vyjadřovací prostředky a jiný působení a je to jiný. A nedá se úplně, stejně jako vlastně si člověk nemůže, nebo pravděpodobně nezažije to, když si přečte knížku moderní, tak to nikdy nebude úplně stejný, jako když si přečte knížku z 19. století, nebo film nikdy úplně přesně nenahradí divadlo, nebo tak, tak stejně tak vlastně má nějaký smysl, aspoň pro mě, nebo evidentně pro víc lidí, si zahrát loutnovou hudbu, byť už jako vlastně nebude tak překvapující třeba a zahrát si opravdu na loutnu a nenechat to jenom tak, že by prostě si někdo přehrál doma na počítači a řekl si, aha, tak to bylo zajímavý, ale dneska už jsme dál, takže smysl to pro mě má a se tomu jako věnovat, ale stejně jako má smysl se jít podívat na starý obraz do galerie. Ale to neznamená, že by se nemělo už nic nového malovat, že to je prostě úplně nesmysl. A taky mě zajímá jako vlastně to, co děláš ty, to byla hudba, obecně vlastně neklasický žánry mě baví. A protože ten nástroj je příbuznej, tak samozřejmě, že to, jak hrajou kytaristi prostě na elektrickou kytaru jakoukoliv jinou, je zajímavý hrozně. Znám samozřejmě lidi, kteří jsou ortodoxně uzavřený v nějakým svým žánru. Člověk, který má rád jazz a vlastně opovrhuje vším ostatním, má rád třeba moderní jazz a vlastně ostatní věci jsou pro něho úplně prostě ta největší spodina, co existuje. Ale to už taky, to si myslím, že je podobný jako s tou klasikou, že taky to už možná trochu mizí. Že dneska je spousta, já mám kamarády, že spousta jazzmenů, který
se věnují i jiným věcem a mají to rádi. To, a třeba v Americe to je vidět, ne? Že tam je to propojený, ale daleko to propojenější. Právě, že ty jsou lidi tam prostě, přece jenom o fous dál. Že i v tom, že samozřejmě jsou tam ty ortodoxní větve, ale jsou tam, je tam spoustu jazzu, který je ovlivněný country, nebo že se opravdu to prolíná plynule ty, všechny ty žánry a zdaleka to není tak, je, tak jednoznačně. To je vlastně hezký, že to vlastně není žádoucí, co se týče hudby, kterou děláš ty, aby se to, aby vznikly nějaké fusiony a... Tak je to asi, já myslím, že to asi, že nikdo nikomu nebrání v podstatě, ale spíš ty, jednak ty lidi k tomu v podstatě automaticky tak trochu tíhnou, i když, jak říkám, znám loutnisty, kteří taky hrajou na elektrickou kytaru, a takže já samozřejmě třeba ty třeba nevydali žádný CDčko, ale třeba mají nějakou kapelu, ve které to nějak mixujou, nebo to, jaký jsou ty výsledky, a nejspíš se to třeba bude ještě rozšiřovat, že jo. A jedna věc je ta, že jakoby já se jako oficiálně jakoby hlásím k těm lidem, kteří jsou jakoby ty restaurátoři těch starých obrazů, kteří teda se snaží přijít na to, jak to opravdu jak to vypadalo. Bylo. Ale to neznamená, že by vedle toho, že to třeba člověk umí udělat, takže by vedle toho si nemohl chtít zkusit namalovat nějakou parafrázi nebo tak. Cítím z tebe dobrou energii. Myslím si, že to je to, co lidi, když to takhle myslí, jak to říkáš, tak a vnímají a cítí, takže to je dobrá cesta. No. Ale zase vlastně není důvod jakoby, že jo, zatracovat ten... To v žádném případě. Pokud ta ortodoxie je taková, že ty lidi to prostě dělají, protože je to zajímá, ale neříkají, že se nic dělat nesmí, tak je asi v pořádku. A já jsem se ptal na to, jestli bylo líp v tom, nejenom v tom jako smyslu, jestli bylo už tedy vlastně vymýšlené harmonické postupy, všechno, jako, a že už dneska už jenom paběrkujeme, ale taky, jestli si myslíš, že dřív, když se hrála barokní muzika, jestli prostě třeba vkus lidí byl nějak lepší nebo horší, nebo... Na to já úplně nejsem odborník, takže moje představa o tom je trošku jako opravdu amatérská. Ale pocit, když slyšíš dneska, co se hraje... Rozhodně ten svět... Já opravdu to mě trochu mrzí, že v tomhletom se tolik nevyznám a určitě by byli lidi, kteří by dokázali o tom povídat hodně zajímavě a mnohem přesnějc. Ale ten svět hudební byl samozřejmě jiný než je dneska. Ale hudba určitě ve společnosti byla velmi důležitá, stejně jako dneska. Akorát, že samozřejmě dneska máme televizi a rádio a gramofon a to tehdy neměli, takže právě proto třeba zřejmě se mohlo třeba uživit tolik loutnistů, kteří si najímali. Že bylo vlastně i víc muzikantů, asi profesionálních de facto. Protože... To neumím úplně odhadnout, jestli to možná, že to procento bylo vyšší ve společnosti, ale to fakt vlastně nevím, to bych nerad se do tohoto pouštěl. Ale rozhodně je pravda to, že dneska teda to, dneska se ta hudba jako, já prostě ani nevím, jestli to tak ještě je, ale jako by dělí na tu vážnou a nevážnou. A to tehdy v podstatě nebylo, že jo, tehdy se dělila spíš hudba na tu, co je do kostela a tu, co je teda není do kostela. A to, co se nám třeba dochovalo a to, co dneska spadá ve většině případů, spadá do té kategorie pro nás dneska vážní hudby, tak rozhodně je pravda, že v tomhletom balíku se najde i spousta věcí, které tehdy vlastně jakoby do té vážné hudby v podstatě nepatřily, které dneska by možná byly spíš něco jako muzikál, nebo které vlastně nebyly myšlený jinak než jako třeba kulisa, nebo jako úplně bezbřehá zábava, která v podstatě nemá mít žádnou, ten skladatel, když to psal, tak to nepsal, protože by měl nějaký šílený umělecký puzení a potřeboval, ale prostě byl to kšeft. A třeba barokní opera je takový lepší. To neznamená, že by ta hudba nebyla kvalitní, nebo že by mezi těma skladatelama nebyly skladatelé, kteří byli geniální, a některé ty věci, které se dochovaly, nebyly jako skvělý, jak po technické stránce, tak po tý jako ideový, ale vlastně ten svět byl trochu jiný a rozhodně třeba ten ideál toho muzikanta, toho tvůrce, který právě jako to tvoří z toho šíleného jako vnitřního
musu a trpí u toho a pokládá ten svůj život na oltář, což dneska v podstatě pořád tak trochu přežívá. Si myslím možná jako i ještě to, u vás. Jako no, vlastně ještě sem tam to existuje. No. Tak to vlastně neexistovalo. Tehdy opravdu to bylo řemeslo. A samozřejmě byly výjimeční osobnosti, které byly uctívaný jako polobozy, protože byly tak talentovaný a tak šikovný a tak ústo, ale skladatelé nebo instrumentalisti, ale v zásadě to mnohem víc bylo prostě zaměstnání a řemeslo jako třeba truhlář nebo tak. A i ty skladatelé spoustu těch skladeb skládali na zakázku. Přesně tak, jasně. Na zakázku. Podobně jako se třeba skládají třeba ty muzikály nebo hudba k filmu nebo tak. No. Tak tím jsi mi odpověděl. Podle mě bylo líp. Protože já mám pocit, že to, co se skládalo teda na zakázku dřív v baroku a tak dál, a to, co se na zakázku skládá dneska, takže prostě je to něčím tak, lepší. Tak je otázka, jestli se... Lepší. Jestli, mám ten pocit, já. Jestli se dochovalo všechno, co se skládalo na zakázku a jestli určitě existuje spousta naprosto jednoznačně nekvalitní hudby, která prostě se do třeba i do dneska hraje a vzývá, ale prostě vlastně moc kvalitní není. A vlastně třeba v tom baroku takový tý opravdu úplně geniální hudby a hudby právě třeba nějaký niterný a takový, tak rozhodně není jako, nebo to bych možná byl přísnej, ale není vlastně většina třeba. Bylo hodně opravdu toho, tý spotřební hudby, která samozřejmě má tu kvalitu, Vata. Ale přitom řemeslně a vůbec. A zase to je právě o tom, já vlastně nemám tolik představu, ale taky jsou dneska i mezi těma žánrama, které třeba mě nezajímají, ale třeba ve filmové hudbě nebo v tom muzikálu taky je spousta těch skladeb je jako řemeslně, skladatelsky velmi náročných a kvalitních. To, že mě to nebaví poslouchat, je něco jiného, ale určitě ty lidi jako umějí to řemeslo a dělají ho dobře a jsou třeba opravdu výjimečně talentovaní. Že? A pozná se to v tom. To se těžko posuzuje, to je takový jako... Vím, že to byla taková obecná otázka, ale já to teď tak vlastně v sobě mám, že když se mě někdo zeptá, proč vlastně píšu muziku a hraju písničky, tak a proč vlastně třeba ty písničky nejsou třeba někde v rádiu nebo tak, tak se snažím vlastně si na tu otázku zodpovědět nejenom z toho důvodu, že by bylo hezké, kdyby třeba v rádiu znělo i něco jiného, co zajímá mě, ale taky bych byl rád, kdyby hráli třeba i něco od nás, že jo, z kapely a tak dál. No a mám pocit, že vkus lidí dneska je takový, ale možná, že to dřív bylo taky a že to nejde tak, tak paušálně. Třeba u té barokní muziky vlastně, že jo, všechna ta muzika, co se dochovala, nebo většina té hudby, zase jsem trochu tady na tenkým ledě, ale tak to byla stejně hudba pro elitu. To bylo prostě hudba těch šlechty a těch vzdělaných lidí, kteří byli vychovávaní prostě od malička, všichni museli tancovat, všichni museli hrát na loutnu, všichni museli šermovat a umět latinsky a já nevím co všechno. Takže to byla jako elita a ta hudba všechna byla buď od nich, anebo pro ně. A vlastně to co bylo jako lidová hudba třeba, co dneska bychom označili za možná pop nebo tak, nebo to, co dneska vlastně v podstatě to tak možná bude, že pop je něco jako moderní. Ale je to vlastně moderní. Lidová hudba, jakoby. Tak. A tak to my vlastně známe strašně málo z té doby, takže vůbec nevíme, jak moc to bylo kvalitní a tak, jo. Takže a jsou dochovaný třeba, existuje takový cestopis, který je teda až z druhé poloviny 18. století od nějakého cestovatele anglického, Charles Barney se jmenoval, a ten byl milovník hudby a cestoval po celé Evropě a zaznamenával tam prostě, jak s kým se potkal a jak se mu to líbilo a tak. A ten tam třeba popisuje, že tehdy v Čechách ta úroveň obecního hudebního vzdělání, to jak prostě na každý faře byl nějaký místní zřejmě varhaník nebo teda kantor, který učil, takže ta úroveň byla neskutečně velká ve srovnání se zbytkem nebo zbytkem Evropy. A takže tehdy to tak třeba mohlo být.
Dneska to možná je jiný, taky to zase neznám ty podrobnosti. Ono se to trochu, ono je to trochu těžký posuzovat podle těch nějakých, vlastně když člověk nemá informace všechny. Jako. Představuju si, jak člověk jede v autě, má puštěný třeba radiožurnál a najednou se tam ozve nějaká pěkná barokní sonáta, skladba. To by bylo hezký. A nevím, jestli to není jako ne. Jako, myslíš, jako příliš, zbytečné? Příliš idealistický přání a vlastně nesmyslný, protože já jsem to neřekl dost dobře, ale vlastně i tehdy to byla hudba elit. A pravděpodobně to taky byla špička ledovce. Takže stejně jako dneska je špička ledovce ta do kvalitní hudba dnešní. A masově prostě třeba to konzumovaný možná pravděpodobně nebylo. Jo? V tom se, jak říkám, v tom se nevyznám a tím možná se na to ani nedají najít důkazy a možná i nesmyslně ta otázka v podstatě položená, protože ten svět tehdy sociologicky asi byl úplně jiný než dneska, nebo nějak jiný. Ale nevím, jestli to, spíš se ptám jako já obecně, jestli je to vůbec, jestli to je možný a jestli to je vlastně i třeba jako žádoucí, jestli ta kvalitní hudba prostě logicky nebude vždycky jenom pro menšinu, a což by nemělo být nějaký elitářství, ale prostě široký pole, jako velký publikum, široký, může být samozřejmě trochu vzdělanější, bylo by hezký, kdyby bylo trochu vzdělanější, ale logicky bude mít prostě různý názory a třeba neskousne takový speciality, jako třeba dělám já, nebo pravděpodobně ty. A možná, a jestli se člověk uživí, jestli ho to baví, tak možná to není ani potřeba, aby to opravdu... Jasně, kdyby... A možná máme taky nevýhodu, že žijeme v takhle malým... státečku. V takhle malým státečku, že třeba v Americe možná, já to vlastně nesleduju, ale tam třeba... Loutnové rádio? Možná nějaký takový, loutnový asi není, ale, ale určitě jsou jako třeba internetový rádia, který prostě se věnují na úplně minimálním žádným, nemyslím jenom baroku. Baroko je vlastně v podstatě součást klasické hudby a je relativně dobře etablovaný ve světě a je hodně lidí, kteří se tomu věnují a živí se tím dobře a často třeba i možná jednodušeji než třeba moderní klasický muzikanti, jo. Ale třeba i nějakého prostě úplně okrajového, byť třeba mimořádně kvalitního žánru, folkového, nějakého jako toho, tak ten prostor tam je. My tady žijeme v hrozně uzavřeném světě, kde to možná je těžší. A na druhou stranu zase evidentně, asi se tím živíš. No skoro. Tak já taky, sice samozřejmě asi některým lidem by se takovéhle živení nelíbilo a nedělali by to, ale jsou lidi, kteří to prostě dělají a mají z toho radost a nějak to jde. Není to samozřejmě na to si postavit prostě vilu na riviéře, ale to, jestli to člověk chce vlastně vůbec. Já jsem si říkal, že vlastně ten nějaký člověk, který pracuje v tom rádiu, kdyby takovou skladbu pustil, víš, tak že to je vlastně něco jako taková inovace, že jako pokus nějaký nový cesty. Oni jsou rádi, samozřejmě rádia, kteří se věnují takovýhle hudbě, jsou i v Čechách, že jo. Ale že když se člověk uzavře jako v nějakým, že tohle prostě je teda takováhle hudba, ta sem nepatří v žádném případě a vlastně nikdy by neudělal ten krok vlastně někam vedle, aspoň pokus, tak by potom třeba nemohl oslovit člověka, který hraje, začíná na kytaru, jako tis, že jo, a teď uslyší třeba ty krásné basy, co to má a prostě zamiluje se a bude tady v Čechách nejlepší prostě teorbista na světě. A to mi přijde, že je možný, když právě se ozve někde od někud takováhle hudba. Ale ona se vlastně zase tak málo neozývá. To je vlastně zrovna ta... Radiožurnál je blbost, to je samozřejmě. Ono to zase tak nedosažitelný právě není ani na tom internetu a ani a lidí mladých, kteří se teďka o to zajímají, je vlastně tak to je dobře. Docela dost. A to není zase tak... Já myslím, že to je spíš všeobecně asi teda... To zase jsou takové úvahy trošku až příliš možná obecní, ale spíš se to tak zdá a i nejsem určitě sám do toho. Kdo to vnímá, že celkově ta jako moderní společnost současná, ve kterými žijeme, jak je orientovaná hodně na ten
na to vydělávání těch peněz a na to uživení se a na, ty, na ten zisk a na tyhle ty věci, tak obecně vlastně vůbec i třeba to je vidět i na, na mainstreamových hollywoodských filmech, že třeba ještě v 70. letech se daleko víc vlastně experimentovalo s hudbou a vůbec s formou. A dneska tím, že to všechno musí být, aby to vydělalo co nejvíc peněz, aby co nejvíc různých lidí, který to vůbec nezajímá, to prostě vidělo, tak se to furt jako trošku ořezává, ta zajímavost ubejvá. Může to být třeba kvalitní, může to být jako perfektně profesionálně vyrobený, ale ty, začíná to být čím dál tím víc jednotvárný vlastně a určitě i jakákoliv hudba, jakýkoliv asi jakákoliv kultura možná. A to je trošku samozřejmě taková tendence nepříjemná, ale těžko se s tím asi něco udělá, že jo? To je takový jako... A právě to cítím tak, že vlastně jední, ne teda, abych to tak úplně ne, já si nepovažuji za nějakého moc inovátora nějaký hry, nebo to vůbec ne, ale že mám pocit, že zkrátka, když člověk se snaží třeba v té technice posunovat a zjišťovat, co se hrálo třeba dřív a implementovat to do hry dnes, hraje třeba folk a zajímá ho flamenco, prostě něco tam do písniček občas zařadit a tak dál, takže že tady tohle to může rozšiřovat vnímání a potom, když někdo uslyší píseň, která je něčím neobvyklá a prostě tak ho to může přivést paradoxně zpátky k nějaké staré hudbě a to se mi líbí. A jestli ten problém není třeba taky v tom, že v těch, což je asi dost důležitý teoreticky teda, v tom školství obecně a v školství hudebním, nebo vůbec v té výchově, jestli třeba by nebyla chyba říkat, jako, že je tady ta nekvalitní mainstreamová produkce a vedle toho je tady ta kvalitní, řekněme, baroko nebo flamenko nebo tak, jestli by nebylo dobrý, aby spíš jako jsme nechtěli to, aby se hrálo baroko na Radio Žurnálu, ale aby prostě cokoliv se tam hraje, aby se vybírali ty nejkvalitnější věci. Nebo aby ty lidi byli vychovávaní k tomu, aby ne, aby věděli, že baroko je kvalitní a Michal David, že je nekvalitní, ale aby dokázali poznat, která písnička od Michala Davida je lepší a která je horší. To je, myslím, skoro jako... To je lepší cesta, to máš no, pravdu. Ale trošku možná i nerealizoval. Nerealizoval. Takže... No, to jsme se teda dostali... Úplně jinam. Ach jo. Já myslím, že popovídat si s tebou bylo pro mě teda strašně zajímavé a příjemné. A já, jakož jsem přijel z Valašska a mám sobou kytaru, tak vedle tohoto nástroje se je to divné, prostě tenhle moderní prostě nástroj. Ale já jsem chtěl jenom říct, že co se týče nějakých inovací nebo tak, tak třeba mám takový patent, na, protože jak jsi říkal, folklor a tak dál, tak já jsem zjistil pomocí své ženy, která je inspirativní bytostí, takže se dá hrát teploměrem, což v baroku možná nešlo. A to je se rtutí teploměrem? Jo. Třeba? Na té rtutí docela záleží, protože ne, to si dělám srandu, ale to sklo dělá, samozřejmě kromě klasického cymbálového, tak jsme zjistili doma, že vlastně jako napodobuje zvuk jakoby houslí. Takže mě by zajímalo, jestli prostě, a to když se to ještě jako elektrifikuje a zesilí, tak si myslím, že možná, když se najde někdo odvážný, kdo to posune dál, takže udělá díru na druhé straně kytary, bude mít takový dlouhý skleněný smíčec a vznikne nová technika. A to je to, co třeba mě se líbí, přemýšlet nad tím, nad muzikou, nad vším takovýma těma neprošlapanýma cestičkama, i když ona je to vlastně blbost, ve vážné hudbě by těžko něco takového. No, to bych se divil, jo, myslím, v moderní, že... vážné hudbě 100% a tam jako... No. Já prostě jsem fascinovaný tímto nástrojem natolik, že ne, že bych si ho někdy koupil, ale možná, že by bylo zajímavé třeba právě spojit
zvuk toho a barvy toho nástroje s nějakou písničkou určitě třeba. To by možná... Jako nevím, jestli to někdy někdo udělal, ale... Určitě, ale... Zase, dokonce jsem to vlastně, jedna jsem na nějakým CDčku s Vládí Merty jsem taky jednu písničku hrál. Dneska trochu se to dělá, čím dál tím taky víc, protože právě tím, jak jsou ty muzikanti, kteří mají rádi tu jinou hudbu, tak a přitom na to hrajou, tak logicky samozřejmě k tomu tíhnou. A dokonce nějaký na posledním CDčku, nebo ne posledním, ale posledním, co já jsem si koupil, Johnny Mitchell hraje v jedné písničce Loutnista. Trochu, anebo třeba Kate Bush má taky nějakou renesanční kytaru a takovéhle věci, ale trochu problém je v tom, si myslím, že přeci jenom tyhle ty nástroje zas tak moc výrazně jiný zvuk od těch ostatních, co už jako existují, nemají. Že třeba arabská loutna je tak strašně charakteristická, že to je prostě veliká změna. Ale tohle to vlastně od klasické kytary potom v tom celkovém zvuku té kapely zas tak velký rozdíl není třeba od nylonové kytary. Takže je to takový, že určitě to zajímavý je, ale a já bych se tomu taky jako nebránil vůbec, ale možná, že ten rozdíl není zas až tak jako že by to tak strašně nebylo velký, tak poznatelné. Ale dělají lidi, určitě existují, viděl jsem i na internetu, ve Francii je hodně lidí, kteří hrajou vůbec barokní hudbu a v Německu taky. A jsou různý takový improvizační už skupiny, že a mixujou dohromady různý nástroje, třeba v té Francii tam žije i hodně lidí z Orientu a tak, tam kombinují dohromady různý orientální nástroje s těma barokníma. A tak a hrajou si s tím, takže je to jenom otázka času, kdy vznikne něco, co bude třeba opravdu stát za to. Ne. Takže určitě se to jako, to není jak úplně uzavřená kapitola. A jsou určitě jsou lidi, kteří experimentují podobným způsobem s různýma blbůstkama. A co, tohle co? No to jsem kdysi, že folklor zase, že jo. Vlastně vidíš to, já se k němu vracím. Ty jsi na začátku ptal, co se týče folkloru, jak jsem na tom. A tak já jsem si říkal, že by bylo taky zajímavé, kromě houslí, zařadit kytarový cymbál, což samozřejmě lidi dělají, mlátí do toho lžičkama a tak dál. A já jsem vymyslel s kamarádem takový, jako, já se omlouvám, radši to neukazujeme na kameru, ale to se musí olíznout, aby to jako drželo na té desce, což tvůj nástroj by to asi nepřežil teda, jo. Aby to přežil, ale tam bohužel není tolik laku, aby to drželo, no to je vůbec nefungujeme. No to už taky, no a teď, když se třeba to... Tak prostě... S tím člověk může takhle hejbat. No. Možná by to někdo mohl začít dělat sériově, tak když vlastně jsme v televizi, tak mě to někdo ukradne, ale ať to nevadí. Tak já mám rád tady takovýhle, já jsem hravý člověk a myslím si, že i ti lidi, kteří skládají hudbu jako barokní, kromě toho, že jsou výborně na tom technicky a mají to v hlavě, co se týče všech znalostí, asi velmi v pořádku, takže musí být i hračičkové, protože vymyslet nějakou skladbu, to není jenom řemeslo čistě, aby v té skladbě byl trošku duch a měl nějaký... To asi jo, no tak právě tam potom je potřeba rozlišit, která hudba byla opravdu jenom spotřební a která byla... Další věc je ta, že některé ty věci tehdy byly naprosto revoluční, samozřejmě. Některé ne, některé byly opravdu myšlené jako čistě. Jinak, ale byli i v těch nástrojích, prostě i v tom, jak se ten nástroj vyvinul, když vyrobili poprvé tenhle ten tak pak se, do dneška to je někde dochovaný, že se hádali, kdo to by vlastně vymyslel. Aha. A každý říkal, že to jako byl jeho nápad a ty ostatní, že to ukradli a tak. Takže samozřejmě my na to dneska pohlížíme už z toho pohledu, že všechno je to pro nás jako prověřený a jednoznačně kvalitní a tehdy to bylo jako uprostřed toho boje a nevědělo se, jestli se to uchytí nebo neuchytí a jestli a ty muzikanti, kteří dneska pro nás jsou jako nebo můžou být mít nějakou aureolu nějakého prostě nějakých hrozně ušlechtilých bytostí, tak samozřejmě byli stejní lidi jako dneska a prostě nenáviděli se a vraždili se a podváděli se a tak, takže stejně jako kdokoliv. Takže myslíš si, že když se člověk věnuje hudbě a hraje na nějaký nástroj aktivně, že ho to srovná, co se týče
třeba morálky, citu, že jo, to tak trošku vyladí taky, nebo... To si nejsem jistý, to je takový idealista, možná někoho jo, ale určitě jsou... Já si to už taky nemyslím, no. Na základě zkušeností s někým? Jo, tak, no, tak znám pár lidí, co vypadají, když hrajou vyladěně, ale potom se člověk... To asi mluví. Opravdu vůbec nesouvisí. Takže máš pravdu, že no, nesouvisí to. Může, ale... Ale zase odrazovat někoho od toho, aby se prostřednictvím hraní na nějaký hudební nástroj stal lepším člověkem, to bychom neměli. Asi ne. A já ti moc děkuju. Já jsem rozšířen. A myslím si, že o kytaře se toho napovídalo všude plno. No, ale... Trochu mě mrzí, že jsem formuloval jenom já. Ale... Ono je vlastně zajímavý, že dneska kytara má pořád, nebo nástroj, který je příbuzný, velice blízce tomuhle tomu, tak pořád je to jeden z nejoblíbenějších a nejrozšířenějších nástrojů. Vezmeš to na záda, že odeš. I když teďka už tomu hodně teda čelí, hodně tomu podřezává větev ukulele, který člověk vezme na záda ještě líp. No. Ale to je pořád ještě kytara vlastně. No. Takže vlastně na jednu stranu loutna jako vymřela a přestala se používat, a na druhou stranu vlastně nástroj, který v podstatě je variantou nebo velmi blízkým příbuzným, tak furt tu roli ve společnosti hraje. Je pravda, že vlastně se je do dneška vlastně, když loutnista někde předvádí loutnu, tak standardně si lidi myslejí, že je to předchůdce kytary a na to jako správný pravověrný loutnista je žárlivý a vždycky myslím, říká, že ne, že to jsou příbuzní, že kytara, což je pravda, protože kytara vlastně existovala zároveň s loutnou, už se používala kytara. A taky je pravda, že vlastně už v době, kdy ty nástroje existovaly vedle sebe, určitě taky existovala nějaká nevraživost mezi nima. A dokonce kytara od začátku byla považovaná tak trochu za takový jako nástroj spíš jakoby povlovitej. No. I když samozřejmě existovalo, i když se na něj hrálo úplně ve stejné hudbě jako na loutnu, a i když existovalo spoustu naprosto věhlasných virtuózů, kteří na kytaru hráli, ale dokonce se dochovali jestli to je dopis, nebo co, právě jednoho toho slavného kytarového virtuóza, který v podstatě tam dává najevo, že teda jako on není ten snob loutnista a vlastně se vyhrazuje vůči tomu. Takže možná, že byla nějaká rivalita pravděpodobně mezi tím jakoby snobským a elitářským světem loutny a jakoby populárním světem kytary, takže kytara skutečně už od začátku byla mimo jiné nástroj, na který se skutečně takhle trsalo, dokonce už od začátku existují už z, já nevím, kdy to vzniklo, kolem roku 1600, už existují v podstatě kytarové značky, i když vypadaly trošičku jinak než dneska, ale vlastně a trsalo se opravdu, že byly nad písničkou, nebyly noty, ale jenom ty kytarové značky a kytarista z toho mohl hrát. Takže možná proto to byl nástroj, který umožňoval tuhletu hru bez nějakého velkého tréninku a tak. I když samozřejmě na ně existovalo množství velmi náročných, vždycky velmi náročných skladeb, jako vážně míněných. Ale je pravda, že ta loutna potom, na loutnu to vlastně bylo tak, že se furt zvětšoval ten počet těch strun. A až když to dospělo do takového stádia, že vlastně už to prostě bylo zřejmě tak zbytečně složitý. Že vznikla vlastně harfa. Jak na výrobu, v podstatě, jak na výrobu, tak na hraní a tak to, tak možná proto potom ta loutna, ta kytara, která v podstatě laděním je úplně téměř totožná jako třeba renesanční loutna, tak možná proto vlastně přežila a díky tomu, že ta složitost je vlastně stále ještě únosná a ta praktičnost a to všechno je prostě lepší zřejmě. Myslím si, že asi je to opravdu díky tomu, že zkrátka, když toto vezme do ruky jenom na trošku nadanější člověk a najde si nějakou kytarovou značku, tak po pár dnech si zahraje nějakou písničku a to je nesmírně magický okamžik, protože v té chvíli prostě
ho oslovila hudba, kterou sám může produkovat. A určitě i tím, že kytaru si člověk může pořídit prostě za pár stovek, no. Dneska, zatímco loutnu i tu nejhorší, pořád sežene až teprve za nějakých x desítek tisíc, což taky určitě hraje roli. No. A je to nástroj, který je jako speciální, křehký, snadno se rozmlátí s kytarou. To potom jako, ale asi je to i tím, ono je možná přirozenější vlastně pro člověka, i to říká, jeden kytarista slavný to říká, že vlastně hrát jako po strunách je vlastně takový jako prostě přirozenější. Zatímco tady, jak těch strun přibývá, tak se víc a víc hraje jako na harpě, což už prostě je takový náročný na to se to naučit a míň bezprostřední zřejmě, takže asi ta kytara je jako kompromisnější v tom dobrém slova smyslu, v tom, že víc jde to asi jako, to neznamená na kytaru samozřejmě jako neexistují hranice v tom, jak komplikovaně a složitě a náročně se dá hrát, ale možná je to takový, že to člověka míň brzdí ze začátku, nebo je to pro něj... Je to skutečně promyšlený, vymyšlený, prověřený nástroj staletími a to mistrovství, které se na něj dá dosáhnout při zachování rozsahu a de facto konstrukce, tak prostě je úplně, až bych řekl, šílené. Že asi záleží. Možná nejenom mistrovství, ale i ta variabilita vlastně, že ten nástroj je, samozřejmě existují varianty, ale v zásadě základní typ a ladění kytary existuje prostě stovky let. A furt na to lidi, obrovské množství lidí hraje a furt na to vymýšlej nové věci a nové způsoby. A jinak může někdo, že jo, anebo jasně. Někdo. Jasně. To je prostě úplně vlastně, ta genialita se projevuje právě tou variabilitou. Myslím si, že kdyby se dalo hrát těmi různými způsoby, třeba na loutnu, tak je to. Ono to určitě jde, ale tím, že to je spojený s tím, opravdu, že dneska loutna je opravdu patří do toho jako ortodoxního světa, kde jde spíš o to jako o tu archeologii hudební v podstatě jakoby, tak tím logicky a taky tím, že ten nástroj je relativně drahej a křehkej, tak samozřejmě určitě jsou lidi, kteří si na něj taky zablbnou, ale prostě zatím to ten mainstream asi nebude, že jo. Jakože myslíš, že loutna a třeba To používají lidi. Fakt? A teď, ta deska je tenká tam, když někdo... Tak ono to něco vydrží zase, když se do toho jako... Zase nebo ten zvuk, nechtem, ale spíš... Zase to, ten zvuk je samozřejmě potom jako silnější. Silnější. No, já bych tak úplně do toho jako nemlátil. Bojíš se. Já se trochu bojím, ale jsou lidi, kteří se nebojí a řežou do toho vlastně hodně. A ono to jako vidíš? Slyšet je. Jo. Tak, že šlo by to jako různě. Ono taky jsou samozřejmě ty loutnisti právě protože byli třeba dřív kytaristi a že třeba taky brali nějaký flamenko lekce, tak to do toho jako i když by se nemělo teoreticky nebo možná nemělo, to je otázka, tak to do toho trošku vnášej, protože je to prostě baví, že jo, takže a taky je velká vlastně velký příliv muzikantů z Latinské Ameriky, kteří dělají barokní muziku, protože logicky, jako klasická kytara, normálně obecně kytara je samozřejmě nástroj, který je velmi rozšířený a velmi populární a pořád je spousta lidí, kteří na něj vymýšlejí nový způsoby hraní a živějí se tím a mají se dobře. Ale klasická kytara je v nástroji vlastně trošku komplikovaný, protože je dost těžký na něj hrát, ale dělá to hodně lidí a hodně lidí to vlastně umí špičkově a nemají potom vůbec šanci se tím uživit. Přesně, podobně jako klavírem třeba. A takže potom jenom učej nebo je to a takže z těch lidí vlastně poměrně hodně potom třeba přejde na tu loutnu nebo jestli poměrně hodně, ale prostě vlastně proto se lidi zajímají o loutnu mimo jiné, že prostě ten nástroj jako takový je samozřejmě zajímá, ta hudba je zajímá, ale taky je to větší šance se třeba si jako prakticky zahrát. Jsem zrovna myslel dneska, že kdyby se mi narodil děťátko, které by třeba chtělo hrát na nějaký hudební nástroj, který bych mu vybral, třeba kytaru, tak bych mu možná doporučoval, ať se věnuje flamenku, protože flamenko jednak u nás málo lidí hraje a pokud to člověk se to opravdu naučí, tak má jistou obživu, protože to je prostě žánr, který
táhne a je v něm něco, co tady třeba se líbí. Je to trošku kalkul, ale... Nevím, jestli se to zrovna dá. Tak rozhodně trénink, to bude skvělej, no. Protože to je prostě hudba, která je jednak má velkou tradici a je skvělá sama o sobě a bohatá a tak. Ale jestli by bylo jednoduché se uživit flamenkem v Čechách, to si tak úplně jistý nejsem. No, ale... to je pravda, nejenom v Čechách, no. Ale... musel by vyrazit, teď jsem řekl musel, jako kdyby to měl být syn, to je blbost. No pojďme o to. Ne, tak teď rozhodně teda to úplně vím, jako vyloučený není, že asi ne v rámci té echt původní hudby, ale že lidi prostě budou víc a víc experimentovat s těmi nástroji. Mě se na to přivedlo k tomu flamenku, jako, že jsem o tom začal mluvit tím, že říkal, že vlastně uživit se klasickou hudbou je, která klasickou kytarou je prostě těžké, protože konkurence je velká, hodně lidí hraje, takže jako jít někam. A hlavně se taky nedá prodat tolik koncertů, že solových, toho repertoáru je vlastně relativně málo. A kolik lidí přijde na koncert klasického, byť i špičkového kytaristy, to prostě to jednou za určitou dobu někdo přijde, ale nemůže být, těch lidí je prostě moc na to, aby se uživili, aby každý týden byl koncert klasické kytary v každém malém městě v Čechách, že to nejde. Ty jsi to vzal za dobrý konec. taky už se to mění, tím jak ty kytaristi k nám přechází. Jo. Ale ne, tak takhle, ta loutna má tu výhodu trochu, že se používala i v těch ansámblech, že se na ní hraje jako na doprovodný nástroj v orchestrech a všade možně, což u kytary klasický je mnohem menší míře, že tam možnost toho hraní jako v kapele je menší, což naštěstí u jiných žánrů tak není, takže naopak kytara je pořád úplně jako velmi se vyvíjející fantastický nástroj, který pořád jsou noví lidi, kteří na něj hrajou nějaký vymýšlejí nový způsoby. A je to skvělý i v tom, že díky třeba internetu člověk může opravdu vidět spoustu zajímavých technik dneska a může si zkoušet naučit být třeba, samozřejmě třeba nezvládne úplně špičkově, ale pořád mám pocit, že jelikož kytaristů je tolik a že si můžou prostě předávat nějaké zkušenosti i po internetu a tak dál. Dřív to asi takto já třeba, když jsem začínal, tak samozřejmě noty jsem tehdy neuměl. Netvrdím, že je umím teď, ale tehdy jsem je neuměl mnohem více, než je neumím teď. A zkrátka nebyl internet, tak jsem musel podle značek odposlouchávat a tak dál. A tak v tomto je pro mě ta situace lepší. A jsem rád, že je to tak široké, že lidi, kteří hrajou na kytaru, možná tím, že je to otevřené, můžou udělat krok někam, kde ještě nikdy nebyli, nebo potkat lidi, kteří jim otevřou dveře do jiné techniky, prostě, ne, kterou já jsem si dřív myslel, že se musí hrát jenom nechtama, pak jsem zjistil, že existují kytaristé, kteří jsou velmi rychlí, precizní, mají krásný tón a přitom mají vlastně i dokonce i tyto struny jako ocelové a přitom hrajou jenom bříšky. Zjistil jsem, že prostě palec nemusí hrát jenom dolů, že může hrát i nahoru prostě úplně. A to je na tom to krásné pro mě. To je prostě... to ty neudráš. Hlavně jsem to necvičil. Ale možná by to šlo i bez nechtů. Jako. Když... asi ten tam a zpátky by šlo, no. Ale tak byl takový ten slavný jazzový kytarista Wes Montgomery a ten hrál bez nechtů a hrál jenom palcem právě všechno. A ten už tam měl mozol nějaký velký. A máš mozoly na ruce? Málo, protože tím, jak jsou ty struny měkký, tak mnohem méně než kytaristi. No. To vlastně, i na levý ruce minimálně vlastně, trochu jo, ale v tom je to příjemný. Kytaristé se poznávají podle rukou, že jo? Takže loutnisté ne, teda jo? To bych řekl, že moc ne, no. Není to tak extrémně. Hned v autě jsem se ti díval na ruce, když jsme se měli a neviděl jsem žádnou podstatnou loutnovou značku. Nemělo by asi být, no. Myslím, že ne, to opravdu je jednodušší. Já zase samozřejmě závidím tyhle ty všechny vychytávky, které máš naučený ty. No, ono to... Já na to moc, na tyhle ty efekty, já moc nemám, jsem nikdy jako nebyl šikovnej, takže jsem se jim jako
jako znouzecnost jsem se mi vyhejbal, naštěstí u té loutny to není tak na závadu, ale samozřejmě se mi to hrozně líbí, když někdo umí tyhle ty různý. Ale ono to je trošku samoučelné, pokud to člověk... Jasně. Ale pokud stejně je to hezký. Je to hezký, ano, ale zase já razím tu teorii, jako dostat se s těma efektama do té použitelnosti, aby člověk je zahrál jaksi mimochodem, jasně, aby prostě v písničce zafungoval jenom jako prostě ozdoba, která tam zapadne. A to máš stejně jak s vůbec tónem, jako s krásností toho tónu, protože může člověk hrát hady, jak se říká, na kytaru, nebo jasně, prostě šílené prostě rychlosti, ale potom přijde někdo, kdo ten tón má opravdu prostě naučený a daný a to a zahraje jenom jeden. A lidi se stiší, že jo, prostě to jsem, viděl jsem to někde ve Strážnici na festivalu, folklorním festivale, kde vyšívala cymbálovka, housle tam mladý kluk prostě hobloval způsobem, že mu málem hořeli v rukách a pak po nich nastoupili jenom nějaká taková hudecká úderka, kde byl starý houslista, a zahrál jeden tón a celý ten amfiteátr stichnul, jo, protože, takže ono to... No, to je pravda, no. Neznamená to, že zkrátka, když někdo... Ale máš pravdu, je to... Je to hezký, umět věci, které umí třeba někdo, těch lidí míň, tak to je prostě dobré. Já jsem tady hrál na kytaře napříč žánry, mě pozvali, nebo jsem se jednou doma odvážil napsat, že bych si tam rád zahrál, protože jsem natočil nějakou desku v lese a že mi přišlo, že by to mohlo být zajímavý. A tak jako ano, byl jsem tady na podzim a hrál jsem nějaké skladby v divadle, už nevím, kde to bylo. A ten hlavní hvězda, která tam hrála, Pepino D'Agostino, takový fingerstyle kytarista, se na ně díval a potom můžu si něco natočit a prostě zajímalo ho, jak prostě ten úder, jak to zní dohromady a tak jsem poslal tu svoji vymyšlenou, jakože naučenou fintu dál a to je člověk jako hrdý. Nevím, jestli se to může stát jako v barokní hudbě, ale možná, že jo, že tam se lidi navzájem dívali na prsty, jak to je možné, že to... Asi teoreticky spíš třeba někdo má, že je nějaký jako těžký problém, který málo kdo zvládá perfektně a někdo potom, o tom je to učení, že? Že potom ten učitel člověku prozradí jako nějakou fintu, která třeba není vidět a která není takhle, jasně, ve výsledku to potom stejně zní jako nějak normálně, ale jde o to jenom, aby to třeba bylo plynulejší nebo tak, ale nicméně ty lidi si třeba jsou stejně hrdí na to, že to vymysleli nebo že to někoho naučili, nebo že to od někoho se dozvěděli, to jako jo. A pak jsou třeba učitelé, kteří nechtějí učit. No tak to je jasný, to samozřejmě. Já, to je moje vymyšlená, tu nemůžu nikomu ukázat. A... Tak byli nějaký, já teda nevím, kde to byl snad flamenkový kytarista, nebo co, který hrál s kapesníkem přes ruku, aby to nikdo neviděl. Tak co pak, jakože, no je to úchylné, je to fakt úchylné, ale... Ale ono opravdu vidět něco zblízka, když ti to někdo řekne, ukáže, tak to strašně posune. Z mojí zkušenosti teda, já jsem se dřív pokoušel nějaké razgáda, jako prostě to, a nemohl jsem to pořád zahrát, pořád jsem to škobrtalo. A on říkal, ten člověk, no ty totiž vlastně vystřeluješ ty prsty z ruky ven a ztrácíš strašně čas. Ty musíš opřít palec o strunu a nevystřelovat ty prsty ven takhle z dlaně, ale prostě si je opírat jenom tady o tenhle prst. Vlastně takto blízko, aby ten čas, kdy letí prst k těm strunám, byl kratší. A tím pak už je to prostě úplně... A já jsem tím ztratil de facto 2 roky a už jsem to jako uměl docela obstojně. Ale furt jsem poslouchal ty nahrávky a říkal jsem si, tak Paco de Lucio, jak to můžeš tam... Vždyť to zní jednoduše a přesně, jak to je možné. A já to pořádně, ruka bolela a to, takže ono... Jsou slepé. Potřeboval potom možná nějakou lekci. To ne, já se nepovažuji za flamenkový kytarista, ale prostě opravdu toto je prostě zajímavý, že to no, pak jasný, může zafungovat díky tomu. Taková blbinka. Jasný. Mě pohladil, a teď ti bude stačit měsíc jako na to. A opravdu. S metronomem člověk trošku hraje. Cvičí s metronomem? Jak je to? Bohužel míň, než bych měl. No, jako teoreticky... Je to
taková věc, která obecně za to by asi ta hudba neměla být hraná metronomicky přesně. Mm-hmm. To vlastně žádná, jako I když ten poměr je samozřejmě, když se hraje s bicíma, tak to vlastně z našeho pohledu je metronomicky přesný, i když samozřejmě ty bubeníci taky asi rozlišují ještě hodně dopodrobna, kde už já se v tom třeba už to vůbec nemám šanci slyšet takový detaily, ale samozřejmě na to cvičení to je strašně dobrá pomůcka, protože člověk hold to vnímání má hrozně subjektivní a může se mu zdát, že je přesný a není přesný a tak. Ale vlastně tím, že to je taky asi možná takový směr, že ta hudba vlastně se vyvíjí hodně, že v tom baroku je ještě hodně melodická. Jo. A toho, ten rytmus tam opravdu nemá takovou funkci jako dneska prostě v Právě jsem se chtěl zeptat, jestli existuje nějaký barokní metronom, ale... Ale jo, oni měli nějaký, jsou dokonce dochovaný, metronom sice je až pozdější vynález, ale oni používali kyvadlo a jsou nějaký zaznamenaný i teda prostě zápisy o tom, jak co se má hrát rychle, kolik těch toho, jak to kyvadlo je veliký přesně, že se dneska dá vyrobit, že on někdo vyrobil. Aha. A že pak si jako, jak se má která skladba hrát rychle. Ne, samozřejmě všechno. A potom, když zpomaluje, tak vlastně ten... A dokonce jsou, což je hodně zajímavý, to teda taky vlastně ještě je barokní, i když už hodně pozdní, hlavně jsou dochovaný, byly nějaký samohrajky, takový jako flašinety nebo varhany, který hráli, měli v sobě nějaký děrný štítky nebo něco. A hráli skladby vlastně do dneška známý od Handla a tak. A tam všechno, ten systém toho, jak to fungovalo, hrací strojky je to vlastně, tak umožňoval zaznamenat všechno, zpomalení, zrychlení a tak, jako ty varhany to. A je to dost překvapující, jak to hraje, protože vlastně třeba tempa jsou úplně jiný, než většinou se jako čeká, ozdoby a tak jsou vlastně trochu jiný, než by člověk řekl. Takže i když samozřejmě ono to je takový flašinetový, ale tyhle ty věci je... Jestli to s tím rytmem už nebylo něco, jak třeba se zavedlo vlastně to temperované ladění, jestli třeba to nebylo taky vlastně tehdy úplně jinak. No tak to asi jo, tak rozhodně, tak obecně v klasické hudbě vlastně rytmické nástroje jsou spíš jenom barvící nástroje a v té neklasické, jako rockový, popový a tak, tak tam prostě ta bicí souprava je naprosto jako nedílná součást toho a i když člověk hraje sám na kytaru, tak vlastně to imituje, že jo, tak trochu, jestli se nepletu často, nebo se o to snaží, aby to tam... Ten puls je jiný, ten puls, takový ten permanentně se opakující tep vlastně v té barokní hudbě zdaleka v té míře takovýhle neexistuje. Byly nějaký tance, ale stejně to bylo daleko víc pravděpodobně, nebo jako 100%, nebo to jak moc, ale daleko víc melodický. No já ti moc děkuju za to, že jsem mohl se potkat s takovým nástrojem a s tebou jako s člověkem, protože pro mě je to rozhodně obohacující a moc mě to určitě v mém uvažování posune, protože nikdy jsem se o barokní hudbu nezajímal a věřím, že... Tím pádem ani nikdy nebudeš muset. Ne, pro mě je to vítaná exkurze. Já doufám, že lidi, kteří se dívají na tenhle klub diskutérů, takže si to najdou a že je to třeba osloví. Díky moc. Já děkuju za otázky. Sám bych tápal, tak takhle to bylo jednodušší. Díky moc. Taky. Ahoj. Těšilo mě, ahoj. Taky.